David Tomáš je obchodním ředitelem společnosti RAB Mědílek z Žacléře. Dobrý den, Davide. Dobrý den. Vaše firma má už poměrně dlouhou tradici ve výrobě cyklistických lahví. Je to pravda, my hovoříme spíš o lahvích pro volný čas a sportovní aktivity, že historicky firma samozřejmě s cyklistikou začínala. Máme historii sahající na začátek 90. let, dneska vlastně firma slaví 24 roku své historie. Ovšem v současné době máte úžasné inovace a úžasná prvenství světová. Dá se to říct, naší vlajkovou lodí je produkt, kterému říkáme Zdravá lahev. V podstatě ten produkt je na trhu už pátým rokem v tuto chvíli a letos přicházíme i s velkou inovací tohoto produktu a to je říkáme Kabriovíčko. V čem to tkví, že ta lahev je zdravá? Vy používáte vlastně materiály, které se používají ve farmaceutickém průmyslu? Přesně tak. Používáme materiál, který je speciálně vyvinutý pro farmacii a lékařské účely. Ten materiál je výjimečný právě tím, že zvládá například vysoké teploty, které se používají při sterilizaci různých zdravotnických výrobků. 130 stupňů pro náš materiál není problém a proto my máme zdravou lahev atestovanou jednak na vyvařování, podobně jako kojenecké skleněné lahve maminky vyvařují. Tu lahev lze používat samozřejmě v myčce na nádobí a třeba také v mikrovlnné troubě. Tak to je úžasné, protože při tom cestování opravdu se občas stane, že tam zůstanou třeba zbytky nápoje. Že? Přesně tak, ale při správné údržbě pro zdravou lahev není problém. Několikaletá funkčnost bezproblémová máme ověřeno na maminkách, vlastně i na vlastních dětech. No a další věc, která zaujala právě maminky, je ten váš patentovaný uzávěr. Je to vlastně absolutní novinka, kterou do začátku letošních prázdnin uvedeme na trh. Zde na veletrhu ji představujeme široké veřejnosti a sbíráme první reakce. V tom patentovaném víčku, kterému říkáme Cabrio, vyloženě vycházíme vstříc maminkám s dětmi, které nám vždycky vytýkali, že zdravou lahev musí otevírat rukou a přitom sahají prsty na pítko, je to nehygienické a zároveň to pítko vlastně nebylo dřív kryté. Tomu jsme vlastně dneska odpověděli tímto kabriovíčkem, kde jednak je krytka, která kryje pítko, jednoduchým způsobem odklopitelná a jednak je tam systém, který umožňuje otevření toho víčka, respektive celé lahve pro pití bez vlastně dotyku prsty na pítko. Takže to je takový šikovný systém aretace a ochrany jednak před mechanickým nějakým poškozením nebo otevřením a jednak před samovolným odjištěním. Přesně tak. A musím znovu podotknout, že to je náš vlastní patent a věříme, že bude úspěšný. No vidím, že máte také různé designy pro děti, pro dospělé. Je to tak, vlastně zdravou lahev nabízíme v 17 různých provedeních. Hlavní tři velikosti jsou 0,5 litru, 0,7 litru a 1 litr. A jinak samozřejmě designy pro každého, maminky, děti, dál vlastně samozřejmě sportovce, pro ty, kteří chtějí umírněný design, anebo třeba i moderní, výrazně barevný design. A kdo si pořídí vaše příslušenství, tak z toho má vlastně takovou termosku. Je to pravda. Nabízíme i termoobaly na všechny velikosti lahve v několika barevných provedeních a hovořil bych přímo o termosce, ale ten termoobal prakticky je schopen zajistit 3 až 4 hodinovou službu udržení teploty ve chvíli, kdy maminka s dítětem běží na kroužek, na úřady, to je takové typické použití. Kde se s vašimi výrobky potkáme a kde získáme informace? Jednak bych naše zákazníky odporučil na web zdravalahev.cz, kde jsou kompletní informace jednak o výrobku jako takovém. Odpovídáme tam na nejčastější dotazy zákazníků a samozřejmě je tam i seznam doporučených prodejců, kterých máme po celé republice takřka 300. Tak já vám děkuji, Davide, za rozhovor a přeju, ať se českým výrobkům ve světě i doma daří. Děkuji mnohokrát. Vážení diváci, já myslím, že z této láhve se směle můžete napít a říci na zdraví.